Já jsem Jan Hábl, je rok 2020 a my spolu promýšlíme poradu o nápravě věcí lidských. A dnes máme na pořadu politiku, nebo vládu, nebo taky Komenský říká věci veřejné. Komenský tomuhle tématu věnuje opravdu jako hodně prostoru, protože je to pro něj velmi důležité. Hodně si toho ošklivého zažil během svého života právě v oblasti politiky a tak to hodně promýšlí. Říká, uvažme stav věcí veřejných. Takhle zahajuje svoji slavnou debatu o politice. Já vám z toho kousíček přečtu. Vlci, medvědi, tygři, hadi a jiné divoké šelmy žijí s jinými příslušníky svého druhu svorně. Ale my, lidská stvoření, ach, jak jsme nesvorní. Chováme se hůře než zvířata. Buď se stále dereme k vládě, nebo se naopak každé nadvládě vyhýbáme a uvádíme tak všude poměry do nepořádku a sami se zaplétáme do nekonečných potíží. Komenský rozebírá v oblasti politiky několik základních témat. Nejprve říká, proč vlastně ty veřejné věci potřebujeme nějak veřejně spravovat. Proč vlastně existuje politika? A říká, že to je z toho důvodu, že všichni toužíme, jako bytostně každý člověk touží po harmonii, pokoji, řádu, bezpečí. Jinými slovy, sednout si doma ke krbu a dát si kafičko, nebo projít se na procházce, nebo si rýpat ve hlíně na zahrádce, prostě žít v pokoji a v bezpečí. Když tohle politika nedělá, když tohle politika lidem nezařídí, je to špatná politika. Smyslem veškeré politiky je právě takováhle harmonie. Docela to je zřetelné, když to obrátíme. Co je opakem harmonie, řádu a pořádku a bezpečí? No, násilí, války, utrpení, zlo, a to nikdo nechce. Takže Komenský říká za prvé, politika je tu proto, aby nám přinášela pokoj a harmonii. Za druhé, druhé téma, které Komenský rozebírá, jaké politické uspořádání, které kdy lidstvo vyzkoušelo, je vlastně nejvhodnější, nejlepší. A jenom připomenu, nejlepší vzhledem k tomu, jaká je naše lidská povaha. Kdyby jsme byli andělé, tak by to asi něco znamenalo pro politiku určitě. Kdyby jsme byli naprostí démoni, tak by to taky něco znamenalo pro politiku. Ale že my lidé jsme něco mezi, že jsme svým způsobem krásné, úžasné bytosti, ale zároveň jsme docela zlí, tak jakou politiku vlastně potřebujeme? A Komenský, protože byl bedlivý čtenář Aristotela a Platona, tak pojmenovává tři základní politická uspořádání. Říká, je to tedy s námi lidmi tak, že potřebujeme jednoho silného vládce nebo vůdce, tomu se pak říká monarchie. A nebo snad by bylo lépe, kdybychom těch vůdců měli víc, aby nás lépe spravovali, tomu se říká aristokracie, a nebo snad si můžeme vládnout sami, a tomu se říká demokracie. A Komenský hned také připouští, že všechna tato uspořádání jsou v nebezpečí, že se pokazí nebo že se zvrhnou. Tak monarchie, ta se může zvrhnout v tyranii. Aristokracie se může zvrhnout v oligarchii a demokracie se může zvrhnout v anarchii. Lidstvo s tím má zkušenost. Mimochodem, Komenský demokracii znal jenom z knih, nikdy ji nezažil.
to docela bude mít vliv na to, jak bude odpovídat na otázku, které to uspořádání teda on považuje za nejvhodnější. Ale než vám to řeknu, tak ještě jedna poznámka na okraji. O čem se Komenskému ani nesnilo, je ještě jedna varianta pokažení, konkrétně u demokracie. Ta nás teď zajímá, protože o ní nějak zápasíme a snažíme se jí žít. Demokracii totiž hrozí ještě mediokracie. Je trošičku blízko k té oligarchii, totiž na půdorysu demokratickém, jakože to vypadá, že si lid volí své vládce, ve skutečnosti někdo, kdo je při penězích, tedy obvykle nějaký oligarcha, koupí média a skrze ta média to vlastně všechno ovládne. Ovlivní a ovládne. A tomu říkají sociologové mediokracie a ta nám hrozí. V době Komenského ještě ne, ale dneska už ano. Tak jak Komenský odpovídá na tu otázku, které uspořádání je nejlepší? Překvapivě odpovídá, že by to asi měla být monarchie. Jo, na jeho obhajobu on nic jiného vlastně nezažil. Ale hned k tomu dodává, že tedy dobře jeden vládce, ale musí to být teda dobrý vládce. A to je hned téma další jeho kapitolky, jaké jsou předpoklady dobrého vládce. Co vlastně dělá, nebo co jsou kritéria. Jestli někdo má vladařit, vládnout druhým, tak jaký musí být. No a vyjmenovává několik věcí, já vám je řeknu. On jde vždycky tak jako od fundamentu, jo? Takže začíná fundamentální myšlenkou ke každého vladaře. A říká, vladaři pozor, když máš vládnout, tak to znamená, že ti bude svěřena moc. Ale pozor, moc má moc kazit charakter. A čím je té moci víc, tím je to pokušení větší. Takže to za prvé, jo? Pozor. Každý vladař by měl dávat pozor na tu moc, která je mu svěřena. No a protože tedy to takhle je s mocí, tak říká, dobrý vladař musí být prověřen životem. Musí to být člověk, který se osvědčil. Žádný nováček nebo někdo, kdo už neprokázal, že tu moc dokáže zvládat. Jo, třeba mu byla svěřena nějaká menší moc, on obstál, nepokazil se a tak může mu být svěřeno více moci. Pak říká větu opět nadčasovou, která by se měla tesat do kameny. Dobrý vladař, dobrý politik je ten, kdo nemyslí na své blaho, ale na blaho celku. A to proto, že blaho žádného jedince, nebo dobro žádného jedince, není dlouhodobě udržitelné bez dobra celku. A tak tedy vládce, politik nesmí upřednostňovat své osobní dobra, své osobní dobra, své osobní blaho, své osobní zájmy před zájmy celku. Pak připomíná, že dobrý politik je vlastně minister, jo, služebník. To slovo znamená služebník. Když jde někdo do politiky, tak protože chce sloužit. To je podstata toho slova. Komenský to připodobně slunci, tak jako slunce slouží všem tím, že svítí a hřeje, tak politik je ten, kdo jde sloužit. To je důležité kritérium. No a nakonec říká, dobrý vládce je ten, kdo umí ovládat sám sebe. Doslova to řekne jako imperativ. Ten, kdo neovládá sebe, nemůže přece vládnout druhým. Nebo to řekne takhle hezky, chceš království, dám ti království. Vládni svému vlastnímu srdci. Když jej zvládneš, můžeš vládnout srdcím druhých. To zní krásně, ale popravdě
kdo dokáže sám sebe dokonale ovládat. Komenský tohle ví, tohle předvídá a připouští, no je to pravda, že vlastně my lidé se neumíme úplně dokonale ovládat. Připomíná slavného Pavla Starzu, který běduje nad svojí chabostí vůle, když říká, no já častokrát vím, co je dobré. Já někdy dokonce i chci dobré, ale když přijde na věc, tak zjišťuju, že to nedokážu, že moje vůle je slabá. A Komenský říká, no je to tak. My se vlastně úplně ovládat neumíme. Znamená to tedy, že nikdo nemůže být vládce, že nikdo nemůže být vlastně politik. A tady Komenský přidává ještě jednu charakteristiku, která je naprosto zásadní. Dobře, nikdo se nedokáže dokonale ovládnout. Ani politik ne. A když se neovládnu, tak dobrý politik, pokud jsem politik, když se neovládnu, dobrý politik je ten, kdo je kající. Kdo je si vědom svého hříchu, řekne Komenský. Tedy kdo si je vědom té své slabosti, jo? Že dokážu to pokazit, že selžu, že neodolám pokušení nebo cokoliv. Prostě, když to pokazím, tak jestli se nějaký politik blíží tomu ideálu, tak je to ten, kdo je kající, kdo to dokáže přiznat. Takové bychom potřebovali, takové bychom měli žádat. A ještě než to uzavřu, tak je jeden geniální postřeh Komenského. On nám takhle popisuje kritéria dobrého vladaře a pak na závěr řekne, ale pozor, vládci, politici jsme vlastně my všichni. Protože každý člověk na téhle zemi něčemu vládne a někdo mu vládne. Jo, je nám každému je svěřena nějaká moc. O něco se musím starat, o něco musím pečovat a taky se někomu zodpovídat. Není na planetě Zemi nikdo, kdo by se nikomu nemusel zodpovídat. Pravda, někteří jsou v tom pokušení, ale Komenský říká, ne, všichni vlastně něčemu vládneme a někdo nám vládne. A tudíž to všechno, co bylo řečeno o dobrém politikovi, který se dobře ovládá a podobně, tak platí o mě, o nás. A to je nesmírně důležité, protože pokud my budeme ti podle těch kritérií, jo, hledat blaho celku, budeme osvědčení, budeme se ovládat a tak. A když se neovládneme, tak to budeme umět přiznat. Pokud my budeme takoví, tak to budeme očekávat od svých vládců, od svých králů, ministrů, premiérů, prezidentů a podobně. Jestli náš vládce, ať je to kdokoliv, v jakékoliv době, jestli náš vládce neodolá, neovládne se, selže, jo, někde něco odkloní nebo vytuneluje, vezme úplatek nebo vám bude do očí lhát, projde mu to tehdy, když by to prošlo i u nás. Naši politici, je to stará známá pravda, jsou věrným obrazem nás samých. V rámci demokratického zřízení jsou věrným statistickým obrazem nás samých. Jací jsme my, takoví jsou naši politici. No já myslím, že politika, která má budoucnost, je ta politika, která je založena na těchto postřezích, co jsme slyšeli od Komenského. Ještě jednou, pozor na moc, kazí charakter, ovládat sebe, když chci vládnout druhým, hledat blaho celku spíš než blaho svoje, být jako služebník a když selžu, tak to umět přiznat a poprosit za odpuštění. Takový vladař má budoucnost.